Ahoj, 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 tady Martin a Dave. Dneska je opravdu krásně a tak jsme se vydali na pražskou náplavku a na video z naší návštěvy, z naší takové jako tour po náplavce. Tak na to video se můžete podívat právě teď. První jarní den, vlastně druhý. Třetí. No ale první den, kdy krásně. A Dáda na náplavce. Tady můžu chodit. Tady může chodit. Jsou tu sice kostky, jak vidíte. A riziko rozbití si tlamy u Dády značné. Ale o co jde? Vlastně o nic. Tak jsem přemýšlel. Zajímalo by mě, co děláte vy, když je venku takhle krásně. No, říkali jste, že už dlouho nebyl právě žádný vlog, tak jsem si řekl, že s váma s Dádou právě natočím nějaký vlog z té první procházky. Kdyby se vám zdálo, že se to trochu třepe, tak si z toho nic nedělejte, jo. Někomu se třepe telefon, někomu hlava a někomu úplně jiný části těla. To je různý. Prostě. Hele, fakt je nádherně. Nevím, jestli vy to doma taky máte takhle, ale pražská náplavka je fakt krásná. To je celý Dáda. On se musí prostě upravovat, aby byl naprosto dokonalý. Já to chápu. Chce se líbit. Všude a vždycky. Máš ty peníze? Peníze máme. Na co peníze? Chceš nějaký rychlý prachy? Tolik nemám. Ale když mi ukážeš břicho, můžu ti nabídnout tak maximálně 200. Moje 200. A ještě k tomu tvoje 200. Ti můžu nabídnout. Co? Já nechci, zabé, nejsem žádný prasa. Ne? A já myslím, že řekneš, tak jdem do toho. Ne. A kdybych tě nabít 3? Ne. Taky ne. Ještě se tam ptají, kolik vám je let, tak kolik ti je let? Ne. Už víc než 18? Ne. Takže bys to teoreticky natočit mohl? Jo, někde se na to dívá každý den. Já to sleduju. No, je to vidět. To je takový zajímavý jsou ty videa. Takový ubohý. No, to záleží na úhlu pohledu. Záleží na tom, jak to kdo bere. Každý takhle. Jsi chodil po barech přede mnou? Ne, prosím tam se třídou. Se třídou jsi byl tady, na tom baru, na té lodi, jo? Ano. No tak od tam tať víš, že to je tam všechno drahý. Je to tak? Ano. Dobrý. A kdybych chtěl nabít 400, ale to je max. Já tě nechci, nebo tě hodím tam vody. Nebo se tady hrát na nějakých božatí, tady na tací spod. A to si nemůžeme dovolit, protože na jiný mobily nemáme. A že je opravdu krásně, to svědčí o tom, že se vydal. Vidíte tamhle ten vozík, ten pán na vozíku, že se vydal do přírody opravdu každý. Jarní pohoda.
No a my jsme se s Dádou plynule přesunuli na druhý břeh náplavky. Podívejte toho lidstva. To je neskutečná věc. A do toho nasranej Dáda, že prý je tu moc lidí. Já jsem říkal, a prosím tě, kde by se tu vzali? No, je jich tu dost. Bloumáme po náplavce a je nám šílený vedro. Dali bychom si pivo. Dádo, co by si zdal? Cokoliv, ne pivo. Cokoliv, jen ne pivo. Pak nevím. Jo, dali jsme si taky gelato. Zmrzlinu. A jo, ale nestihli jsme ji natočit. Ona by hrozně rychle roztála. Dáda říkal, že prej si mám zvykat, že budeme chodit na procházky častěji. Mě by vůbec nenapadlo, že budu takhle běhat po Praze jako kamzík. No a do toho všeho jsme potkali na náplavce jednu buzeranskou celebritu a ani si nás nevšim. Jestli pro ně já jsem jako starý, Dáda třeba vošklivej, nebo Dáda tlustej, já vošklivej a starý, nebo já nevím, jaká kombinace by se dala použít. Ale to, že jsem zhuntovaný, no tak to vám teda garantuju. Takže já doufám, že jste si dnešní video užili, tak jako já s Dádou. A ahoj, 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 to byl Martin a Dave, i takhle Dave. Tak nazdar.